Kolik podle tebe vydělává YouTuber, když jeho video dosáhne 1 milionu zhlédnutí, 5 000 korun, 50 000 korun nebo dokonce 100 000 korun? A co když ti řeknu, že dva YouTubeři můžou mít úplně stejné zhlédnutí, ale můžou vydělávat úplně jinčí peníze? Dneska zjistíme, jak to doopravdy funguje. Nejdřív si musíme vysvětlit jednu věc. YouTube neplatí jednoduše určitou částku za každý 1000 zhlédnutí. Neexistuje pravidlo 1 zhlédnutí 10 haléřů. Místo toho se často používá RPM. RPM ukazuje, kolik autor skutečně vydělá v průměru na 1000 zhlédnutí. Když máš například RPM 10 korun, milion zhlédnutí znamená přibližně 10 000 korun. Když máš RPM 30 korun, je to přibližně 30 000 korun. A když bys měl RPM 50 korun, milion zhlédnutí by ti dalo 50 000 korun. Takže stejný milion views může znamenat úplně jinčí peníze. Proč můžeme mít jeden kanál vyšší RPM než druhý? Jedním z důležitých faktorů je například publikum a typ obsahu. Další věc je, kolik zhlédnutí je skutečně zpeněžených a důležitou roli hraje také samostatný typ videa. Proto není dobrý nápad říct, tento YouTuber má milion views, takže určitě vydělá přesně 30 000 korun. Bez jeho analytik to prostě nevíme. A co shorty? Tady je situace ještě trochu jiná. Short má vlastní systém sdílených příjmů z reklam. YouTube uvádí, že monetizující tvůrci dostávají 45% z příjmu, kterým jsou přiděleny z creator poolu. Takže nemůžeš jednoduše vzít klasické RPM z dlouhého videa a použít ho na shorts. Ale YouTuber si může vydělávat i jinak. Velký YouTuber nemusí vydělávat peníze pouze z reklam. YouTube oficiálně uvádí například členství v kanálu Super Chat, Super Stickers, Super Thanks a YouTube Premium. A potom jsou tu peníze mimo samostatný YouTube analytik. Třeba spolupráce, merch nebo vlastní produkty. A právě proto může mít YouTuber například video z 1 000 000 views, ale jeho celkový příjem z toho videa může být výrazně vyšší než samostatný příjem z reklam. YouTube výslovně uvádí, že RPM nezahrnuje merch ani sponzory. A kolik z reklamních příjmů vlastně dostane YouTuber? V klasických videí YouTuber dostane 55% z jeho příjmu. U Shorts je systém jiný a tam dostává 45% své přidělené části příjmu z Creator Poolu. A možná tě napadá ještě jedna věc. Když založíš YouTube kanál, dostaneš peníze hned? Ne, nedostaneš. Pro příjem z reklam musíš splnit 3 základní podmínky. První podmínkou je mít 1000 odběratelů. Druhou podmínkou je mít 10 milionů zhlédnutí na shorts nebo 4000 nasledovaných hodin na long form videí a 3 vydané videa za posledních 90 dnů. Takže kolik YouTubeři opravdu vydělávají? Za milion zhlédnutí neexistuje jedna správná odpověď. Pokud máš například 10 korun RPM je kolem 1000 korun. Při 30 korun RPM je to kolem 30 000. Při RPM 50 korun je to 50 000. Ale to pořád není kompletní příjem YouTubera. Mohou tomu přidat členství, YouTube Premium, Super Chat a další funkce. A mimo YouTube potom třeba sponzory a merch. Takže až příště uvidíš YouTubera s milionem slednutí, neříkej, ten právě vydělal 1 000 000 korun. Počet views sám o sobě ti totiž neřekne, kolik skutečně vydělával. Nejdůležitější je RPM, typ obsahu, publikum a další zdroje příjmu. A jestli chceš v příštím videu, můžeme vzít konkrétní české YouTubery a zkusit spočítat, kolik by mohli vydělávat podle jejich veřejných statistik. Takže jestli to chceš, dej like, odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Čau.